Ne, to je právě dobrý, to je výborný. Někde nějaká díra. Kaťo? Zvednete pokryčíte levou nohu a na tři a vás tam vyhodí. Je dobrý, dobrý. Je si nevědí pes. A hodná, jo? Jak se jmenuje? Ne. Nádhera. Stojí, stojí, až, hej, zastav se a stůj. Ještě netleskejte. Je trošku lehtivý. Simono, a drž se toho čudle tam. Já se budu držet toho čudle, já jsem měla hodiny u Volka polivky, já to zvládnu, ale já se musím jenom s ním trošku vyrovnat. Jdeme. Já mám díru mezi nohama, šahnu. Výborně, kočičko, to jsem asi. Já jsem si to nechala vystříhnout, protože když čůrám, tak musíme mít volno. Mně bylo jasné, že budu pít a budu potřebovat čůrat. To se mi strašně hodilo. To bych musela otevřít. Nádherné. Tak to je jinak. Je opera a Mahinka je tady dole pod náma s kočičkem. Opera je krásná. Sire. Sladujem. Pozor, děti, chytejte! Budou pstiny malička. Jdeme! Načo! Super.
Ale vlastně to bude takové jednotvárná hudba, jako příjemná, že to nebude tady, Slyšíš, to si ještě užije. Opatrně.